Iglovisiono. Už jsme ninjové. Já jsem na to přišel taky až teď, ty vole. To je nějaká truhličanda. Dáme truhličandu. Je, to je pomalý na mě moc, ty vole, trochu challenge, ne? Proč mám takový pocit, že i přesto, že jsem si tu hru teďka vrátil do stejného nastavení, to furt vypadá jak prdel. Protože je ultra vysoká kvalita, jo? Tak to jdi do piči. To je pěkně hnusný. Je, proč mi to zdá nějaký úplně hnusný teďka najednou? Nevím. To se ještě buzno. Hej, co to dělá? Jsi se měl zabít. No, super. Jsi frajer. Který mám si koupit Syndicate a Rogue, ještě Asasína? Jste již odemkli, jo? Sorry, ne? Zdravíčko. Hej, vole? Arno plus? Říkaj zase, kde byla ta cesta pryč odsud, že? Jak jsme to tady minule hledali hodinu a stejně jsme to nenašli. Oba dva? Pojď oba! Yes! To je frajer. Hehe. Ne, tak ne, teď jsme vlastně někde v piči. Upsi daisies. Fury, nahoru asi nevíš, kudma se moci zdrhalo, že? Já taky ne. Je truhličanda zase, jak otevřeme. Oh yeah. No, a kurma teď. A tady další druhla. Nevím proč to beru, ale... Nevím proč to otevírám, ale já tě prdel. Heh, pičusku. Tak turma se nešlo ven určitě. To byla taková ulička dole jedna. A tam se utíkalo ven odsud, ale nevím prostě kde absolutně. Musíme to ještě vylézt nahoru někde. Hop. Arno? Jméno. Tak tam nechoď ty kriple tupej. Co tady? Tady nic. Ale že by tu? A? Ne. Já fakt nevím. Tady ještě schody, prosím tě. Dík. Cením si toho.
jsme vymlátili ty retardy. Dobrý. Chceš uniknout z oblasti, no, ale já nevím kurma, he. To je na tom to nejhorší. Ale tady je ta cesta, že jo? Já tady ještě zmlátím ty kriply. Na svět asi jen tak nepřijdete, vy trapáčci. OK, takže asi půl hodina gameplay byla o tom, že jsem hledal cestu ven tady z té pičoviny. Podle to bylo, že jo? Ne, nebylo. Shit. To bylo? Piče. Umlátit zase půl dne. Trapáčku. Že by tohle byla cesta ven, možná. I hope so. Yes. Nice, našel jsem to. Paráda. A nic nevidím absolutně v tom hřbitově. Arno, můžeš utéct, prosím tě. Ty krávo, já oslepnu asi. Ty krávo, dobrý no. Proč je to tak šíleně přesvícený pro boha? Dobrý, už nic. Už je to dobrý. Ty krávo. My jsme to měli takhle světlý tu hru, neměli, že ne, jak jsme to hráli minule, Fury. Je to strašně přesvícený, nebo se zdá jenom mě? Já jsem tady přece nic neměl, to neměnil, ne, měkké stíny, to jsme měli, že jo? Měli jsme měkké stíny, my jsme měli co? Hej, proč je to takový jinačí úplně? Co se děje pro boha? Kam já to mám jít zase? Musím jít zase někam do podzemí nebo někam dolů? Nebo ne? What the fuck?
Dneska to vidím na slušný gameplay, ty vole. Dneska si připadám, jak kdyby za mě hrála, místo mě hrála blondýna. Calvin. Otázka kurva zní, jak se vám dostat k tomu úkolu hlavnímu. Nevíte? A taky ne. 40 metrů. Je někde pod zemí, je tady někde nějaký vlez pod zem? To je asi těžko takhle uprostřed náměstí. To je za chujovinu. Takže dneska. Totální rakovina v CSku. Nejede mi sniper jít na streamu. A ještě se kurva nedokážu dostat k úkolu v Assassinovi. Protože je někde pod zemou. A tady fakt jako nemá být. Že dneska velice warp den. Dneska jsem vyplatil zapínat stream. Tady se zase mlátil retardi. Tady nechceme být, protože tady je zase tři prdele vojáků. Arno? Dík. Jako co mám dělat, mi řekněte. Hodím tady peníze. To je dobrý. To je nějaký dealer drog. To je obtížná mise, no, tak to asi nic pro nás. Já nevím, no, jako. Hej, vole. To je nějaký buglí, nebo se mi to zdá? Protože já se, když odběhnu, třeba úplně do prdele. Podívám se na mapu. Já tady ten úkol ani nemám. Nebo jsem retard? Haló? Já nevím teda. Chápete to? Já teda vůbec. Je tady někde nějaká cesta pod zem, jakoby? Ty ano, to je taková piča vypatlaná, to je neuvěřitelný. Tam to ukazuje prostě někam do země, ty vole, já nevím, jak se tam dá vlézt. Ano, dík. Vždycky tu klávesu musíte zmáčknout pětkrát, aby se někam pohl. No to není nakreslení na mapě prostě, když se bavíme na tu velkou mapu světa, toho světa. Toho prostranství, kde hrajeme, je zkusím jít přes tohle, podzemní pičovina. Takže to je úplně na druhou stranu, to je podle mě kravina. Zkusíme to. Wow.
Já nechci novou vázanku, jdi do prdele stájem. Musíme to vzít turma, boys and girls. Víš asi boys jenom. Někam já tady vylezu, ty pičo. Haló, kde to jsem? What the fuck? Tu mám jako jít? Nemám v lucerně to, náplň. Aktivuj lucernu. Čup. Tak, hodně. Zapni to. Držím R. Dík Arno. Jsi fakt kámoš. Zdá se, že jdem asi dobře. Arno? A hovno vidím do piče. Nenka mám jít absolutně. Co tady zase je? Hej, what the fuck jako? Pracovní postup asasinovi. Dojít, všechny vymlátit a pak odejít, hej. Ty pičo vole, dostaj bůh hodinu. Dobrý. Hej, ani... bože vole, jdi do prdele, ty buzerante tlustej. Arno? Ale já jsem úplně někde v prdeli, si myslím. Jo, myslím, že to je tak obrovský, že to? Že... Až piču. Že to top. Že tam musím prvně doběhnout. To je slepá. To je zlatá bedničanda. Oděv stráže Francie. Nice. Vyzkoušíme pak, až budeme někde... Vlastně to můžeme vyzkoušet v menu, že jo? Ty krávo, jich to zase je. No já jsem v piči jako. Hej, kam mám pro boha jít? Já nevím, jsou normální vteřiny, nebo já fakt nevím. Já nevidím ani kokot, prostě. Tady mě zdechla ještě ta lucerna. Tady má se leze ven. Úžasný. Jako fakt super. To je marný, fakt. Hodinu hledám v les prostě. Co to je za sračku? Abych 2 hodiny hledal v les na úkol. Čo to je nějak ty vojáci dementní kriplové? No, probudí mě tragédie. Já myslím, že se na to dneska vyseru prostě. Mně nic nefunguje, nic nejde a nic nejede. A jsou nasrané jak piča.
Teď mám najednou 24 FPS, super. Woo! Tady zase jsou ti vojáci. A zase tady budu hodiny sekat a zase, no, neříkám nic. Až mě to nebaví se tady s váma sekat, vy dementní kriplové. Super. No to je úkol, aha. Dobrý. Já to píchám prostě už dneska. Dneska nebyl dobrý nápad něco dělat, Arno, ty kriple! Můžeš prosím tě? Dík, jsi fakt kámoš. Co mám aspoň za ten úkol posraný? Tady není prostě psaný, co máš dělat. Ani. Máš jít někam do krypty, nebo do prdele, nebo ne, fakt nevím. Musím asi doběhnout semka pro změnu. Hádám, že bude asi 150 vojáků, že jo? Jinak by to nebylo ono prostě. Kde, kam mám jako jít do prdele? Je na mapě nakreslená ulička. Jo, tak tady je ulička, jo. Super, a nebo ty tam vedle. To tady až. Hele, tady mám. A strčím tam. Jo, dobrý, jsme tu. Ha, to prostě, mě to bylo jasný, že mám jít jakoby strčit ten klíč, co jsem dostal semka, že jo, ale what the fuck prostě. Dneska jsem byl tyhle jak Calvin, prostě, au, prostě Blonska. Do toho, jak dlouho jsem tady běhal? Já nevím, 26 minut, tak to je v pohodě.
kill, stealing the key. Much obliged. Should I notify the commandant? Tell him that I resign. What now? Teď jsme pěkně v prdeli, Arno, co ti řeknu jako frajere. V Lucernu nemůžu si najít do Lucerny nic. Hele, kluk mě tady je. Dík, kápo. Get out of sight, I mean it. It's time to find out what's inside that temple. He shall fall. For I am an assassin. Vejde sem. No tak to je v pípí. Tam vylezeš, Arno. Já nevidím absolutně hovno. Absolutně hovno vidím, boys. A myslím, že vy na streamu vidíte úplný hovno. Hej, tu má vylezeš? Takže se, tu je frajer, ty jsi frajer. Všechno zkusíme tomu přidat já se ještě trošku. Já fakt vidím hovno i ve hře. Hned je to něco lepší. Že tady je to zareglovaný. Či musím se dostat nahoru nějak. Otázka zní jak. Ty vole. Zastaraný bludiště. To mě nějak pomůže se dostat někam výš, nebo někam, vůbec někam aspoň. Tady to jolnu. Ale počkej, tady můžu přelézt, že jo, bezpečně. Aniž bych přišel o tu lucernu. Že jděte do piče, vy marchožrouti. Hele, můžeš máš na to Ečko, Arno? Arno? Dík. Jsi fakt kámoš. A počkej, tady si jako něčím nepomůžeš, že se dostanu semka. Ale tady bych ti pomohl, bych jsem to možná přeparžuroval. Nebo ne, jo. That's the right way, bros. Ups, Daisy, co tady je? Tady je... Přeskok. Arno, povede se ti skočit na tady tohle. Pěkně, bro. Kdo tady toho vokinka, pojď Arno, pojď. Je, ty jsi fakt dobrý. Jsi strašně dobrý. Jsi úplně neskutečný. OK, co tady? Tady jsou další dveře. Tak to bychom si otevřeli, no, ale teďka se dostaneme. Hele, to by šlo tady by to šlo, v pohodě. Nevím, proč jsem si otevíral dveře. Že tady by to šlo teoreticky úplně jednoduše projít, ne? Tak. Tady nahoru. On volej. Nemám to, čím jsem odehnal ty skurvy.
tady někde tam nádoba s tou sračkou? Jo, tady je, dobrý. Ok, cestu už známe. Ty nahoru. Jo, při těch 26 FPSkách to není moc dobrý. Shift, držím shift. Tak. Haló. Asi nic, no. Tak nic, no. Jo! Yes, dobře Arno, pěkně. Jsme tu. Máme někoho zajebat. Dvojitá vražda, Ty feno. Tak to bude zajímavé, jak to tady propážurujeme. Asi postup bude takový, že všechny vyzabijeme. Klasický asasinský postup svetův. Arno? Já jsem nechtěl jít semka. Jsem chtěl skočit dolů na ty schody. Arno? Dobrý. Pohoda? To je další lebos. Ty pičo, takový stádo dobytku tady. Čeká na mou porážku. Jo, na tohle jsem chtěl přesně skočit. Super. To je v piči, jakože. Nevidím. Dobrý, je po něm. Čupiču se je dole. Jo, dobře, jsme ještě měli to na uzdravení, takže pohoda. Čak vaši stealth, ne? O co vám jde? Nevím, co se tady děje, ale je to docela vtipný. Co to kurva? Jako prostě zesekám, jako co už. Jako já se s tím nebudu srát. Sice se to vypadá na oko úplně dementně, ale tak hej. Hej, to je v piči, já tady nevidím ani kokot. Nebo vidím, ale jich tady strašně moc. Těch buzerantů.
Čepel zuřivosti nemám, tohle nemám. Dobrý no. Tak se tady s něma budem fightit, to je jako super. Mám bys někdy bochnout toho, který mám zabít? Díky Arno, jsi fakt borec. Ale umřel jsi. Já skoro taky. Dobrý. Pohoda. We got it. To the Lady Eve. Ok, takže tady novej skurviak. Jménem Lady Eve. Tyba, já jsem skoro mrtvej. Na pána. Ok, tady mám opět zase něco na zapalování. Nějaký tady vole mozkovej rozjev. Co to je? Nějaký tady X a Y. Super. What the fuck? Co to je, proboha? X. Táčko naležato. Který má takovýto táčko naležato? Tohle bych řekl, že je ono. To je čára jakási. Tady má být co? Tohle. Asi, snad. O, ne, hovno, blbě to mám. Tam ten obraz se vlastně před tím vstupem, ten musím skopírovat, že jo? To je jasné. A proč to tady není furt? Myslím, že tohle bylo první, tady tahle, ta pičovina. Ukáž? Ukáž mi to, dělej. No tak. Čiže tady tahle ta ležavá bost? Ne, hovno, to není ono zas. Do piče. Chci vidět ten nápis, co tady je. Jo, nice. Tohle bude předposlední. X-ko. Já si to nejsem schopný zapamatovat, ty obrazce. První je tohle, že jo, logicky. X-ko, pak je tady tohle ležavý. To bylo co? To bylo tohle, ne? To bylo tohle, nice. Tak je toto. Že jo? Yes. A teďka zbývá tohle jenom. Kaču, bro. To jsem to neudělal. Nedělej si ze mě prdel. To fakt není sranda. Tohle.
Nebo hovno, zkusím tady tyhle dvě ještě prohodit, tady tyhle dvě. To je kombinace jsem měl předtím, ale blbě asi. OK. Je tuhle. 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 Tak aby to mělo padnout. A? A žije Francie. Na něj? Vy buzeranti. Já jsem zmáčkl F-ko místo E-čka. Ježiši. Takže já vyřeším hadanku a mě tady zmáčkou. Super. Svete, super. Teďka ne, kámo, teďka na mě už nemáš. Já jsem tady vle BDS. Ty zmrde. Teď tě seřežu jak malýho zmrda. Okradu tě ještě navíc. Jako vím, že nic nemáš, ale okradu tě. Okej, okay, a co tady máme? Počkej, co tam mám dostat teďka? To mám vyšplat nahoru? To večer zdá se, že jo? Já jsem vyluštil hádanku a ještě musím šplat nahoru. Ježiši. Vem ten oštěp, já nechci oštěp. Nejsem žádný zasraný indián. Kurva půjma. Já tady. Tady jsou podkovy nebo co to je. Oh yeah. To jsou ty čáry pro boha. Musím nějak vypnout, tam je to vypne, ne? YOLO. Ah, easy. Now, old friend, we shall see why they're after you. A asi to nefunguje, čověče. Oh, dobrý. Ty krávo. Hoši? Teďka jsem jinak OPčko. Ha. Skápejte vy tragedii. Pěkně pomaličku jdem. Hehe, buzeranti. Uvolníte mi z cesty. To by se mi hodilo i do real lifeu, tady takováhle lanterna. Uvolněte tragédii. Ještě někdo? Ještě ukáž? Ou. Oh. Jo no. To the future condition of the human species may be reduced to 3 points. Napoleon Bonaparte, you are under arrest for treason and deserting your post.
the destruction of inequality between different nations. The progress of equality in one and the same nation. Final passengers! This must reach Al-Mualim in Cairo. Ha! And lastly, a real improvement of man. OK, to by bylo. DLC Dead Knight je za náma. Já jsem teda čekal, že to bude trošku delší ten příběh. Každopádně získali jsme teda tady tu lebku, která má tady tu magickou schopnost a poslali jsme ho do Káhyry někomu, komu asi patří. Jsem byl, aby vlastně nezískal ten pičusek, který byl využil ve válce, že jo. Napoleona zatknuli, takže jsme zachránili i Franciu. Díky tomu, že jsme předali tomu pičusovi ten rukopis, že jo. A chlapec na nás byl pyšnej. Super. Ještě jsme teoreticky mohli dělat ty vedlejší úkoly, že jo, ty různé srandy po městě. A nevím, jestli se mi do toho chce, protože je furt to stejný, že jo. To je stejný co v Unity, kde jsem prošel všecko. Teď nevím, jestli tam neměla ještě nějaká cutscena třeba na koncu nebo něco. Jestli se to neprosral, ale myslím, že ne. Protože tady v Unity se týká tady ty závěrečné titulky úplně strašně dlouhý. Lucerna svatého Denise, my ho tady máme, lel. Můžeme použít? Dáš? My máme jenom nasvícení tu lucernu. No teďka tady můžeme dělat ještě nějaký srany.